Takže nazdar, zdravím vás, RD16 a vítejte u mého dalšího let's playe ze hry Shakes and Fidget. A začínáme na světě 18, máme Jardu.cz. Zase to je buglej ten nick, to CZ má být velkým, ale nevadí. Teď tady v tomhle úkolu nám padne střep, který si hodíme na sebe. Nice. A už nám chybí jenom 2 nebo kolik, teď nevím. Ale dáme si arénu na Biuka z cechu nebudu to číst, je to nějaký divný nick a nechci se mi dočet. No zkrátka jsme ho nedali. Nevadí, je houbičko event, takže si zadáme quest a mám to nějaký myš mi jak buguje. No nevadí. Tady ten quest si dáme a přejdeme na S21, kde máme dudla. A koupil jsem dneska tady luk za houbičku. Tady ten je celkem dobrý. Tak odklikám si ho spodu, dáme si arénu na fullu cechu Ghost. Konžo dáme, ty vole, nás do 37, no ne, dala. Já jsem si to myslel, ale dám album, dokonce. Jo, já jsem říkal, že plnit album nebudu, jelikož album Helper nejde zase, tak ani včera nešel, tak ho prostě plnit nebudu, budu ho plnit až půjde album Helper. Jinak se to nějak nedá prostě. No, tak dáme si hospodu a podíváme se na hovno se podíváme, dáme si quest. Jsme na S17 na Legendym. A tady se podíváme do zbrojky, to už jsem jinak procházel všechno. Jo, a ještě jsem chtěl říct, nevím jak to, ale Alex zmínil heslo aj na komese, aj na Alex Borce na S16, takže já se s ním ještě ve škole musím domluvit, nevím proč to změnil, ale tak nevadí to. Snad mi to dá. A doufám, že padne, ty vole. Ne, kdy byl kritik. Ten lido ožral růžně, to sere pěkně dlouho. Dáme si to asi questa. To na sílu, tak nic. A přecházíme na další svět, co je S13, na kterém jsem dlouho nebyl. Vítají nám lík, jak se podíváme hned do čaráku a hned tu je nějaký... Ty my na ně nemáme. Tak si dáme arénu. Jsem říkal arénu. Na Dobyho.cz. Ani se si nechtěla přečíst, jak cechuje. A dal nám to taky album. Tady jenom 8%. No, dej podzemko. A dáme si podzemko na koslivce. Nedali jsme, takže si dáme hospodku. A jo, jsem tu, takže si zadáme ten quest. A tady ten. A další svět, což je S6 Davos. Získali jsme houbičku. Jo, dneska jsme na podzemí, padlo tohle z krutého jedu Gremlina. Jak vidíte, tak už je dokončený a my musíme dát, ano, tohle přímo. Tak dáme za houbičku. O, ty my jsme dali nice! Hell yeah! Tak. Dáme si arénku na Azukvina. Prachový vrhač. Tady nám připadla volba. Tak. Dáme si zase questík, dneska to bude taky menší, krátější let's play. Bo nemám moc času ani. Dneska to proletím jak drak. Máme tady S9 francouzský Jardu 12. Tady se odklikám hospodu, znamenám na 3 dny toho Griffina, bo jsem zapomněl tuto. Takže já jsem tu a jenom to rychle proletím. Už nemám čas a prostě je to S9 francouzský a já si jenom spravím net a budu zpátky, bo vidím, že mi spadl. Takže jsem tu, mělo by to jít všechno, ano jde to. Tak a jdeme si do zbrojky, kde nic není. A dohrali nám písničky. Tak dáme si podzemí na mrtku smrtku. A předtím se ještě vylepšíme štěstíčkou. To spadne.
Nejskrytník. Ale kdyby nezačal, tak možná dáme. No, možná určitě. Teď si dáme arénu na posuna cechu. Asi nemá cech. A dali jsme ho úplně v pohodě. Jo, tady už mi padlo tak, ale vím teďka nedávno tako zlehka plním, tak. Jsme se za prstínek na bratku a tady naštěstí tak nic. A volá mi kámoš, tak já se ozvu za chvíli. No, takže jsem tu tady za Damem. Aha, přesouváme se na S1.sfgame, to je nový účet, level 82, je to válečník. Tom a Dom. Tom a Dom. Jo. No to jo. A tady mi padly, jsem dal podzemka, padly rukavičky. No všechno. Tom Mezera a Mezera Dom. Jo, 82. Jo. Dobré. Album si doplnil. Prsní pancíř chce, tak... Já se podívám tady. Já tady mám goldíky, tak jdeme do podzemí, doufám, že sundáme. Počkej, oni vouštíra, ten by měl padnout tak jako hovno. Jsem tu znova, mi tu někdo vlezl. Ale si vztekl vlka, který padne jako hovno, ne tak. Ale už vím na koho útočit. Vzteklý vlk padne. Takže tak. A já se s vámi pro tento let's play loučím, uvidíme se u dalšího let's play a čus. Zdar.